lehčí olej. Tady ta trubka mi celá rupla. Akorát to je celý zajebaný. No fakt, že nikde jiné to rupli není. Nějaký. Tohle to je dobrá čuzna. Taký originál ještě, tyjo, 300 000 znají, to celkem si dělím, že to ještě funguje. To je náhradní. Autodoku. Begiat Germany, tak uvidíme, jak to tam bude. A mělo by to být ono.